Ahoj, děti, podíváme se na stranu 7, na úvodní žlutý rámeček. Řád číslice znamená umístění číslice v zápisu čísla, řád jednotek, desítek a tak dále. Pojďme si to procvičit do prvního cvičení. Napište. Tak, úloha A, vidím zde číslo 932 514. Co s ním? na místě tisíců v řádu tisíců je číslice. Aha, takže jak to bylo v tom řádku? Umístění. Takže tady jsou jednotky, stovky, desítky, tisíce, desetitisíce, tisíce, tisíce. A pozor, já mám hledat, jaká číslice je v řádu tisíců dvojka. Tak, jdeme pokračovat. Úloha B. 816 326. Na místě 100 000, v řádu 100 000 je číslice, takže tady byly ty 10 100 000, 100 008. Tak. A teď už společně přečteme si to číslo. Jak nejdříve vy? 218 026. Na místě deseti tisíců v řádu deseti tisíců je číslice, která pak deseti tisíců jednička. Tak, přečtěte si číslo, co máte hledat, najděte a co se mám napsat. 987 367 v řádu stovek, trojka. Tak znova. Přečtěte. Co budete hledat? Najděte. Řekněte. A teď já. 452 803 na místě desítek. V řádu desítek je číslice 0 teď sami. Máme tady milion, na místě milionu, v řádu milionu je číslice, no samozřejmě jednička. Tak, zkontrolujeme, já si myslím, že je všechno v pořádku, výborně. No tak už se dokážeme daleko lépe orientovat ve velkých číslech.